Ahoj všichni, je neděle a to dobře víte asi, co znamená. Vítám vás u další epizody ze série DFM ze sezóny 2024-25, kde se dneska podíváme na náš druhý mistrák. Jo, utíká to docela rychle a zároveň, co je třeba říct, tak můžu říct sám za sebe, že jsem neuvěřitelně spokojený, jak jsem konzistentní u této série a asi nejvíc za celou dobu. Co jí vydávám, protože snad skoro 7 týdnů. Ne, hele, já nebudu říkat to číslo nebo datum, od kdy jsem začal a od jakýho datumu, řekněme, jsem tak pravidelný, protože nepamatuju se u této série, že bych byl tak pravidelný, vždycky to vycházelo tak jako random, což té série dost uškodilo, ale na jednu stranu teď, jak to vychází pravidelně, tak víte, každou neděli, na co se můžete těšit. Hele, nebudu to zdržovat, všechno asi už víte, sledujete tu sérii, doufám, pravidelně, týden co týden, pokud ne, tak určitě koukněte do playlistu, kde máte celou sérii, tuhletu hezky pohromadě a... Nevím, k tomuhle zápasu nic nemám proti Lipencům, prostě se na něj vrhneme, no a budeme to tradičně komentovat, jak jste zvyklí v průběhu toho utkání. Here we go. Pojď ukažte čísla, prosím pánové, jenom zády, čísla. Hej, ty vole, jsme se na prdele třeba tu kameru, vole. Dobrý, no tak funny moment do videa, vole. Kapitán si strká kameru do řití, vole. A dělá mu to dobře. Krásné úterní odpoledne, pánové. Jméno jsou sportu. To neví. Děká pojď se říct. Čau. Děkou mi. Čau. Čus. Ano, správně. Tři body, vole, to je čau, do píč. Ty jsi tady taky, povědomej, vole, jdeme už. Jste tady taky. Do stínu, a snad to bude v pohodě. Tak. Tak, pojďme na to, uhlazený po ránu, co jsem vstal a hned teda jsem si řekl, že v sobotu to chci natočit, ať neděli mám klid, tak nám započal zápas proti Lipencům, který se odehrál asi už před 4 týdnama, zhruba 4 matchday to určitě mohly být, protože fakt ten čas utíká rychle a já zároveň těch zápasů mám spoustu, takže mám do dalších týdnů ještě spoustu věcí, co můžu potom vydávat, nicméně teď zpětně už k těm událostem, který vidíte, tady je jenom opakovačka šance, který měli Lipence, jsem rád, že teda máme dva možný záběry, vlastně v tomto videu tři, protože že jo, ještě kameru druhou za bránou má vlastně náš kameraman, takže máte neuvěřitelné množství možných úhlů, či prostě uvidíte ty naše nejlepší šance, jako třeba teď, prostě hezky po pořádku, jo, myslím si, že ta kvalita těch videí postupně stoupá, no a třeba stoupá i to, jakým způsobem hrajeme, neuvěřitelný gól Langiho, kdy si to jenom prostě hodil na jeho silnější levačku a krásně do šibenice ukázkově zakončil. Vedli jsme 1-0 v utkání, kde jsme vlastně předtím, abych to komentoval ještě zpětně, měli krásnou akci, kde jsme to vykombinovali včetně mě, trošku i na risk jsem to dával do běhu našemu levýmu bekovi, ten to potom rozehrál, vykombinovali jsme to zpětně, ještě když budu komentovat tu prvotní situaci. Bohužel tady z toho samotný úprku předtím Kubánec gól nedal, nevadí, jeli jsme dál. Zkrátka jednoduše jsme si nějakým způsobem vytvářeli ty šance a byli jsme lepší v mých očích určitě těch prvních 20 minut. Kromě jedné šance, kterou měli soupeři, jsme my byli opravdu výborní na balonu a i v těch šancích. Potom se to teda lehce změnilo, kolo té 13. minuty vidíte, že tam aspoň uvidíme částečně na tu scoreboardu, tak ve 13. minutě měli šanci soupeři, ale nebyla nějak nebezpečná. Stejně bohužel, jako tato střela spoza 16. Langiho, po druhý mu to tam už nepadlo, takže z toho šance byla jenom taková jako polo. No, nevím, jaký by to měl XG, kdybychom měli tu statistiku, ale to nevadí, řešme to. Pak tady další zákroky, nějakou rozehrávku jsem předváděl, jo. Většinou z této mý hlavní GoPro kamery budu od teďka teda využívat ty záběry jen a jen vyloženě třeba na sbírání balónu, na ty golmanské věci, jo. Prostě pokud chcete jako golmani sledovat tenhle ten content, tak máte tu jednu kameru. Potom druhá kamera, že jo, ta hlavní, tak ta je na všeobecný přehled na ty góly, ale pokud chcete ty sestřihy, tak koukněte na náš YouTube kanál, který máte v popisku tohohle videa, stejně jako sociální sítě a tak dále. Tyjo, to je super, takhle jsem si odbil všechny věci, které potom normálně říkám na konci videa, tak teď se mi řekl, teď, no a pozor na tuhle obří šanci, kterou měli soupeři Lipence. No a tady, tohle je jedna asi ze dvou nebo tří šancí tohohle celého utkání, který mají hned tři kamerový záběry. Nejdřív z hlavní, potom tady tato kamera, kterou máme vlastně širokouhle celou bránu ze zadu, no a potom moje GoPro kamera v nejlepším rozlišení, která zároveň ale zajímá
nebo respektive snímá úplně nádherný počasí, fakt ten den, já si pamatuju, že bylo krásně, vidíte ty mraky, já jsem ulítlej na mracích a miluju menu FIFA 17, nicméně, řešme FIFA 17, řešme tady tenhle ten úžasný zákrok, který jsem měl na kameru, hned třikrát ze tří úhlu, což je prostě paráda, doufám, že vy to oceníte. Bohužel ze tří úhlu nemám tenhle ten teoretický gol, bavíme se o teoretičnosti, protože to gol samozřejmě nebyl, ale dobrá střela Langiho, ten byl opravdu při chuti v tomhle utkání a celkově celý tým jako šlapal, bylo to potom teda už postupně vyrovnanější a vyrovnanější zhruba okolo té 30. minuty. Lipence je třeba říct, že zapnuli, ale jinak dejme tomu, že jsme prostě byli jakž takž lepší. Tady potom jsme měli jednu potom další možnost, tady střela nebo taková rádoby střela soupeře. Kdy teda jako ještě k těm střihům a záběrům, jo, tak vy třeba vidíte tady jednu věc, potom druhou věc vidíte taky v těch sestřizích, který dělá právě náš klubový kameraman, za což mu děkuju, fakt jako je to skvělá práce, kterou dělá, já s tom mám content svým způsobem, tak prostě pokud chcete více do úhlu pohledu na věc, na situace, kdo to si myslí, že je zajímavý, že já tam se snažím fakt dávat skoro úplně všechno, co se děje okolo mý brány, ale ty góly tím, že tak dobře úplně ta kamera nemůže samozřejmě přes celý hřiště zaznamenávat, tak jenom zřídka tam ty góly dávám. Nicméně je fajn, že máte tyhle ty, řekněme, points of view, že jo, POVčka. Tak, další rozehrávky, prostě rozehrávka, zákroky, v tomhle zápase se mi dařilo úplně všechno, až zhruba do té 30. minuty, o které jsem mluvil, protože tady byla krásně vymyšlená situace soupeřů, hráč, útočník, nevím, co to bylo za číslo, tady to vidíme, že to pustil, možná asi ne úplně chtěně, zároveň tam došlo ke srážce, ale jak to potom udělal ten jejich křídelník, jako, jo, je to jedna z těch šancí, kde právě máte ty tři záběry, ať už můj point of view, nebo ne můj přímo, ale prostě kameru moji a pak ty dva záběry, jako třeba tady ta hlavní. Jo, fakt to byl krásný gol potom v tom zakončení, to si musím uznat, že mě vykoupala, takhle často se nestává, že by nějaký hráč na této úrovni někoho loboval. Bohužel potom jsme měli i obrovskou šanci minu a tohle to je prostě obří škoda, že to Arsi nedal, že tady to XGčko a potom jak to vlastně krásně udělal Kuba, obhojil se tam toho hráče, centr přímo vlastně na Arsiho, tak byla škoda, opravdu jsme to nevyužili, ale nedá se nic. Hold stále, stav zápasu byl 1-1, k čemu jsem se vlastně asi doteďka ani nevyjádřil, že jsme dali ten gól, byli jsme lepší, no ale tady prostě jsme pak měli z těch breaků velký problémy, naštěstí jsem tady převedl další dobrý zákrok a vlastně jsem svým způsobem na tyhle ty samostatné úprky vedl 2-0 na našimi soupeři, ale... Nebo ne, 2-1, protože dejme tomu, že tam ten gol, který jsme inkasovali, tak byl taky podobný. No a tady zase, vidíte, dobrý zákrok, když jsem tam to vystál jako Ter Stegen. A musím ocenit desítku soupeře, že opravdu jako fair play, pokeceli jsme i po zápase chvilku a bylo to fajn. Ale co fajn nebylo, tak inkasování gólu do šatny, 44. minuta. A když se tady kouknete na to, jak naši spoluhráči stáli, jo, ze dvou kamer zase, je to jedna z těch situací, které uvidíte třikrát. Tak, prostě, sorry, hoši, ale ty vole, viděli jste, jak jste stáli? S tímhle jsem já z metru nemohl už nic udělat, no a byl tady poločas, 2-1 jsme prohrávali. Neskutečná blbá otočka soupeře. Kámy, nemůžeme hrát zápasy uprostřed týdne. To je absolutní katastrofa. My si nenahrajeme nic. Tam fakt není nic. Od všech, vole. Je to strašný. Nedá se na to koukat, vole. My jsme dali sice gól, ale oni pak zapli, vole, a už nic nešlo. Jakože, my jsme tady ty, kteří hrou. Nevím, fakt nevím, vole. Zvlášť ten moment, ty vole, poslední gol, ten druhej, co to zase z metru, vole. Protože v jeden dobíhá, my na to serem. Tak, druhý poločas. Nevím, ta kamera, vole, musím si s ní ještě hodně vyhrát. Sice už je to čtvrtý zápas. Ale prostě není čas to štelovat, takže teď jsem to v rychlosti našteloval na 1080p. Uvidím, jak to bude s tou kvalitou, jak to bude na hovno, nebude to na hovno. Takhle ono, stejně ty videa budu uploadovat 1080p, takže by to nemělo vadit. A to 4Kčko je prostě jenom hold asi někdy bonus, jestli ho udělám, nebo pro členy, něco takového. Jinak to nejde. No nic, ale musíme se nakopnout, druhý poločas prostě rozdrtit je. Byly lepší, to je třeba uznat. Si myslím, že vole, mi se vypla kamera, ale ono to bylo za mnou. Byly lepší, to třeba uznat, ale zároveň je tady prostě obří potenciál pro nás se zlepšit, protože my jsme nehráli na hovno. Bylo by to vyrovnaný. Tady to bylo o jednom týmu, no, že hrál dobře a druhý hrál na plus to, ty vole, to hřiště je strašný po těch povodních, vole, po těch bouřkách, dešti. A nic, no. Zapnu to až za chvilku.
Tak, vidíte sami, započal nám druhý poločas s tím, že jsme teda my do něj vstupovali jako rozehrávající tým. No a hned jsme z toho málem mohli těžit. Tady velká šance, výborný přízemní centr Davea. Tam jako fakt bylo těsně, aby to Motlík dobře nasměroval ten balón. Fakt tady to je škoda. Tohle to byla šance, která prostě byla dobře provedená, ale chybělo asi jenom málo v dovednostech, ale spíš tam bylo to štěstí, že jsme neměli. Jako třeba teď, kdy tam Šparla to dobře prostě sebral a z neúplně ideálního úhlu trefil zrovna před sebou stojícího golmana, ten to teda jako zubama vyrazil, ale chytil. To bylo důležitý a podstatný pro soupeřův tým. Tak, další situace, kdy jsem si jenom sebral balón, rozehrál jsem, jo, vidíte sami, prostě tohle to je něco, co dělám na většině zápasů a čím postupně tady ty zápasy komentuju, tak to vlastně ani už jako nějak nepřipomínám, jo? Ale furt bych vám měl připomínat mladí golmani, kteří koukají třeba na tuto sérii. Dneska v dnešním světě je mnohem důležitější, abyste předváděli dobrý výkony v rozehrávce, pokud jste samozřejmě tým, který nebrání celých 90 minut, což jako někdy se nám stává, takže tam jsou spíš důležitý zákroky přirozeně. Jako třeba tohle ten předtím, který jsem předvedl a neokomentoval, tady jsem se zase trošku dobře roztáhl, jo? Ale nebudu lhát, tady dobře mám jako výhodu v těch kilogramech navíc, jo? Že prostě nějakým způsobem, když se roztáhnu nebo když mě soupeř chce obstřelit, tak prostě je to složitější, ale třeba dobře to udělal v té předchozí situaci právě ten soupeř, který mě loboval, ten to udělal naprosto parádně. Tady podobně to parádně mohl udělat soupeř, který ale netrefil bránu, obrál si mě a tady potom máme i pohled respektive slova Kubánce, který to dobře okomentoval, že tohle se prostě stávat nemůže, jestliže chceme ten zápas otočit. Otočit se to podařilo akorát soupeřům, tady dobrá rozehrávka rukou, jo, ale potom ta rozehrávka dál nepokračovala. Tady je škoda, že Ivan vystřelil, to si pamatuju při střihu, že jsem si ještě jednou stejně jako při zápase říkal, tyjo, to je škoda, jako jasně měl to těžký, co měl dělat, ale víš co, prostě někdy to chvilku podržet ten balon, pak rozdat, pokusit se o to. Neříkám, že to bylo v té situaci úplně nejjednodušší. No nic, další opportunity, když to řeknu anglicky, ale balon letěl někam až na zahradu, bohužel, a pokračovali jsme v tom neúplně ideálním obléhání soupeře, který v druhém poločase už byl horší, jo? V těch, řekněme, 20 minutách, kdy otočil zápas, byl neuvěřitelně dobrý oproti nám, zatímco my jsme měli dobrých prvních pár minut, jo? Dali jsme ten gol a pak jsme měli lepší poločas, ten druhý. Ale hold, i takový je fotbal, no. Že můžete být lepší a vidíte to většinově na těch šancích, že jste lepší v držení míče, že máte víc šancí, no ale pak je důležitý, jak ty šance jsou jakože vytvořený, jak jsou nebezpečný, jo, tam se můžeme bavit o tom XG, a nebo právě i o tom, jak ty šance využíváme. Soupeř měl asi 4 gólovky, dal 2. A to stačilo, protože vedli 2-1 tou dobou. A ten comeback, který udělali, kdy otočili ten zápas, byl z jejich strany parádní, pro nás naprosto otřesnej. No a když jsme pokračovali v tom zápase, jak vidíte sami tady, tak prostě těch šancí měli soupeři stále jako dost. Ne, že by jich měli víc, ale měli jich dost na to, aby nás ještě zaskočili. No ale bohužel nám to bylo už prdu. Jedno pozitivum je, že ta kamera konečně vydržela celý poločas, takže prostě budu natáčet v 1080 a 4K jenom čas od času. Ale co to dneska bylo, to mě absolutně ty vole nasralo vnitřně. To není normální, fakt ne, ty vole. Já si k tomu něco řeknu ve studiu radši, vole. No nic, to byly slova Dubyho, který teda odkázal na to, že já to nějak komentuju ve studiu, lomeno pokoji. No hele, zápas proti Lipencům byl, jak jsem zmiňoval, z naší strany asi jeden z těch horších, neřeknu nejhorší, protože nejhorší suverénně byl ten první poločas, který jsme předváděli na Bílý hoře, tuším, ten pohárovej, to jakože doteďka, i do doby vlastně, kdy potom, že jo, jsou už další týdny, já mám přetočený ty 4 zápasy, tak nepamatuju tak hrozivý výkon, jako jsme předvedli na Studulkách, teda na Studulkách, sorry, na Bílý hoře se mi to nějak někdy plete, sorry, nicméně fakt jako tenhle ten výkon byl asi druhej zatím, no, vzhledem k té sezóně, jak se vyvíjela. Neříkám, že to byl úplně nejhorší výkon, třeba tam přibudou ještě nějaký hrozný výkon, doufejme, že ne, ale prostě to, že jsme prohráli doma, první zápas, že jo, domácí, tak nevneslo úplně naději do toho, jak se letošní sezóna bude vyvíjet, protože vlastně já jsem to ani neokomentoval, to druhý mistrák, no a v prvním jsme remizovali, zase úplně debilně, jo, když to řeknu prostě takhle, omlouvám se ty zprostý slova, snažím se vypípávat, ale dneska to prostě musím asi takhle říct a zároveň to tam nechám, protože to tak prostě bylo, že my jsme inkasovali penaltu, která neměla být, nevyužívali jsme šance, golman tam předvedl na druhé straně dobrý zákroky a
prostě ten zápas předchozí byl zápas blbec, kde jsme měli brát 3 body. Brali jsme 1. No a tady? To je prakticky to stejné. Když jsem potom to střihal, že jo, a tak měl jsem úplně jiný názor jak na hřišti, protože že jo, na hřišti jste slyšeli, že jsem říkal, že první půli jsme byli horší, ale potom, když jsem to viděl, byli jsme horší jenom v zakončení. Byli jsme horší jenom v zakončení a soupeři měli 4 gólovky, které jako je třeba uznat, že byly mnohem lepší a líp vytvořený než naše. A že jo, já jsem tam musel dvakrát předvádět zákrok v 1v1. Jednou mi to nevyšlo a po druhý jsme byli totálně laxní v obraně, kdy tam prostě všichni stáli a proběhl jeden hráč, doslova nejmenší, který byl jakože tam asi schovaný mezi nima a dal gól. No, takže hold, to je situace, která nastala a musím říct, že jako máme zatím strašnou smůlu, strašnou. Napište mi do komentářů vaše názory, jestli si myslíte taky, že máme prostě strašnou smůlu. V mých očích asi jo, zároveň tam jako ta nekvalita určitá je, ale prostě posouváme se a v době, kdy tohleto video vidíte, tak že už je víc zápasů odehraných, jak jsem už několikrát avizoval, zmiňoval a tak. A musím říct, že ta kvalita prostě je vyšší a vyšší, že trénujeme nějak a myslím si, že to bude lepší do dalších zápasů, ale co je třeba podotknout, ten začátek, který jste teď viděli, že v těch prvních dvou videích mistrovských, tak nebyl vydařený a měli jsme prostě smůlu. V mých očích, třeba to vidíte jinak, to mi napište do komentářů, zanechte ty lajky, odběry, sdílení, no a to je asi všechno, co po vás dneska už můžu chtít, protože zbytek jsem řekl v průběhu videa, že pokud jste sledovali, tak víte, jaký věci tradičně po vás na konci videa chci. Nebudu vás zdržovat a vidíme se, dámy a pánové, příští neděli u série DFM a v průběhu týdne už bych si mohl zase po nějaký době udělat návrat k sérii DFT, ale ne jako predikce, jak jste zvyklí dělat pravidelně ty predikční videa, ty prostě to už taková jako stálice, ale návrat fotbalových esejí a třeba k tomu i přehodím nějaký ty shorty. Takže jo, to je všechno, mějte se krásně, takže čau.